spáleništi totiž najdeš poklad. Jinak než propálením se nalézt nedá. V popelu zůstane jen malá perlička šedá. Tou jsi ty, tvoje podstata. Nejčistší, nejpravdivější, co tam byla věky schovaná. Teď je ohněm kovaná. Ještě je celá horká, rozpálená do běla, ale už ji vidíš a víš, jaká část tebe ti vždycky chyběla. Tu nikdo a nic nemůže zničit. Vždycky tam byla a na svou chvíli čekala, až Fénix povstane a zrodí se z popela. Teď už ji máš, tak ji opatruj. Semínko, hvězdu duše, zasadi, pečuj o ní, expanduj. Že po požáru se vždy nový les zrodí, tomu důvěřuj. Pak vyrostou v něm nečekaně nové vzácné druhy a tahle zkušenost už zůstane jen jednou mezi leto.